Klidu. Jeď! Ty krávo, to je čůra. Ty píčo. Ty vole. Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Mám to tam, ty vole. To je celý, ty vole. Ty píčo. Ty krávo. Ty píčo. Co pátes, vole, dobrý? Ty píčo. Ty píčo, vole. A Dan je v prdeli, vole. Ty krávo. Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam ani neposílal, aspoň něco, vole. Ty krávo. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý děčko. To je v píči, no. Ty píču. Teď je tak podval. Ty krávo. Ty vole, buď rád, že seš celej, ty vole. Ty krávo.